neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme organizaci Down Syndrome CZ a povídat si budou s paní Gabrielou Šalkovou a s její kolegyní Monikou Melzerovou. Tak dlouho jsem to zkoušela, až jsem se to nenaučila. Dámy, dobrý večer. Společnost Down Syndrome CZ. Pomáháte rodičům, přátelům, lidem, kteří mají nějakou zkušenost s Downovým syndromem. Je to tak? Ano. Co přesně, konkrétně, vaše společnost dělá? Tak naše společnost se zaměřuje převážně na rodiny, které vychovávají dítě s Downovým syndromem. A ať už jsou to rodiče, nebo třeba pěstouni. A poskytujeme jim komplexní péči. Znamená, snažíme se jim pomáhat, ať už se školou, se začleněním, a dále třeba do práce. A pomáháme jim s otázkami sociálně právního charakteru. A poskytujeme spoustu terapií, jako jsou individuální terapie, logopedie, nějaké rozvoje kognitivní funkce a podobně. Ale organizujeme pro ně i různá setkání, ať už třeba víkendová, nebo týdenní pobyty. Průběhu roku děláme různé školení, vydáváme časopis. Ta naše škála je poměrně široká. Sídlíte v Praze? Ano. Takže se zaměřujete vyloženě na lidi z Prahy a středočeského kraje? Ne, to tak úplně není. My jsme celostátní organizací. Máme asi 350 členů v současné době a jedná se o členy z celé České republiky. K tomu máme pár lidí ze zahraničí. Vaše organizace funguje od roku 1996, jestli jsem se dočetla správně na vašich webových stránkách a dobře si to pamatuji. Od roku 1996 v té době byl Downův syndrom ještě poměrně velké tabu. Bylo to těsně po revoluci, nebo 6 let, 7 let po revoluci. Vnímáte ten vývoj, já chápu, že vy tam asi nejste od roku 1996. Od roku 1998. Tak to je dobré, to je dobré. Vnímáte ten rozdíl v roce 96 a 2023? Určitě rozdíl v tom vnímání těch nových rodičů. Tak, jak společnost je víc otevřená a jsou informace. Tenkrát to byla doba bezinternetová. Takže dvě knížky, které dostali rodiče do ruky, dneska si můžou načíst na internetu spoustu informací. V tom je velký posun. A pak je velký posun i v tom přijímání. Protože před těma 25-30 skoro lety, to byla vyloženě katastrofická zpráva. Každému se de facto hroutil ten svět. A dneska přicházejí rodiče, kteří mají ty informace, že ta společnost je otevřená, takže už se v těch 90% případů nehroutí na začátku. Ale naopak jako přicházejí s tím, že máme takovéhle dítě a chceme ho vychovat a chceme něco dělat. To je takže to je posun. To je posun. Je to výborný. Downův syndrom, o co se vlastně jedná? Co je to za nemoc? Taková ta hezká věta je, že je to nejčastější genetická odchylka na chromozomální úrovni a je to náhodná odchylka. Takže takové ty mýty, že je to něčím způsobeno a lidi na začátku mají hodně tendenci jako hledat, proč se to stalo zrovna jim. Je to prostě chyba. I příroda se mýlí. Chyba v systému. Chyba v systému. Genetickém systému. Tak. Existují ale 3%, kde je to vlastně geneticky zakódováno. Ano, v jednom tom případě z té vazby těch chromozomů může být jeden z rodičů nositelem toho chybného genu. Co vlastně ovlivňuje vznik Downova syndromu? Je to vlastně zjištěno? Jsou popsány ty symptomy, které se hledají u těch novorozenců, nebo dneska už i na ultrazvuku se to dá najít. A je to dobře popsáno. Takže hned vlastně buď na ultrazvuku, nebo hned po narození se rodiče dozvídají, že je tam podezření. A potom se to potvrzuje genetickým vyšetřením. Zkoumá se teda ta forma té trizomie, jestli je to ta 3% možnost toho přenosu genetického, anebo jestli je to ta náhoda. Takže se potom vyšetřují i rodiče na tu genetiku. Kolik dětí ročně se rodí s Downovým syndromem odhadem? V České republice se říká, že 50. 50. Ročně a celosvětově je to asi 100 000 ročně. 100 000 ročně lidí s Downovým syndromem. Downův syndrom má svá specifika. Vy sami vychováváte děti s Downovým syndromem.
Tak jak byste vaše děti charakterizovali? Já mám dceru 25letou a řekla bych, že je to úplně normální člověk dneska, jenom je strašně zpomalený. Jako globálně asi se dá říct, že tak, jak je ten vývoj pomalejší, tak i to tempo životní je daleko pomalejší, takže na všechno potřebuje jako daleko víc času. Jednak než se to naučí, a když už to umí, tak než to provedou. Ale jinak dneska ty děti běžně chodí do škol, naučí se číst, psát, počítat, sebeobsluhu, dokáží se uplatnit v té společnosti jako na nějaké pomocné práce a podobně. Vždycky budou potřebovat vedení a nějaký dohled, protože ta mentální úroveň zůstane někde na nějakém stropu, který má každý z nich jiný. No a prostě budou potřebovat podporu celoživotní. Asistenci. Nebo případně nějaký pobyt. Minimálně dohled a pomoc, mít někoho, na koho se můžou obrátit ve chvíli, kdy si nevědí rady. Třeba chráněné bydlení, bylo by to pro ně? Chráněné bydlení je úplně super cesta. Bohužel je jich strašně málo. Chápu. Poptávka je veliká. Paní Šelková, a co vy a vaše životní zkušenost? Já mám 12letou dceru s Downovým syndromem. Chyměla charakterizovat, tak hodně se budou si opakovat po Monice. Sofinka je taková velmi veselá, velmi optimistická, velmi upovídaná slečna, takže myslím si, že se nijak neodlišuje od těch 12letých jiných slečen. Nicméně, přesně jak říká Monika, to tempo není z nejrychlejších. U ní teda, co bych ještě vyzvihla, že je poměrně ctižádostivá, což není úplně typický znak lidí s Downovým syndromem. Možná i to jí pohání kupředu. A zatím se nám daří držet jí stále na běžné základní škole v integraci, což na tom druhém stupni není úplně běžná záležitost, protože většina z těch dětí končí v téhle době už v nějakých praktických či speciálních školách, protože přece jen ty nároky, které na ty děti jsou na tom druhém stupni, už jsou poměrně velké. Takže to vnímám jako pozitivum, ale jinak se v podstatě zásadně jako neodlišuje od těch dětí. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si společnost downsyndrom.cz. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci downsyndrom.cz a povídám si s paní Gabrielou Šalkovou a s její kolegyní Monikou Melzerovou. Dámy, mluvili jsme v minulém vstupu o tom, že sami máte dívky s Downovým syndromem. Chci se zeptat, jak je to s inkluzí? Jste pro nebo nejste? Jak vlastně společnost vnímá vaše děti? Paní Šelková. Tak jak jsem říkala, dcera chodí do běžné školy do 6. třídy. A myslím, že výhoda je to, že tím, že s těmi dětmi od první třídy a poměrně dlouho jsme se na ten vstup do školy připravovali. A dobré 2 roky předtím, než šla do školy, tak jsme se opravdu jako spolu učili a připravovali jsme se na to, aby ten start v té škole byl co nejhladší. A věřím, že ne u všech dětí je tohle možné. A mám zrovna asi tu výhodu, že mám dceru, která je opravdu jako velmi ctižádostivá a jde to. U spousty těch dětí není možné integrovat právě proto, že prostě nemají ty schopnosti. Často je limituje řeč, protože ta řeč je prostě obtížná pro lidi nebo pro děti s Downovým syndromem, mluví později anebo méně srozumitelně. Takže to bývá velký problém. A pak taková ta schopnost jako začlenit se a nevymykat se v tom kolektivu. To znamená odsedět těch 45 minut v té hodině a poslouchat toho učitele plus toho asistenta, který tam většinou bývá. Takže chápu to správně, ano, inkluze ano, ale za nějakých přijatelných podmínek, jak pro školu, tak pro spolužáky, tak i pro toho člověka s tím handicapem. Ano, přesně tak. Za mě jako inkluze ano, ale musí tam být splněné ty podmínky na všech stranách a to i u toho dítěte. Jako já za sebe tvrdím, že to dítě musí být vychované, tak jako jsou vychované ostatní děti, tak i tohle dítě musí být prostě vychované tak, aby respektovalo
tu autoritu, to znamená toho učitele, případně toho asistenta. A zároveň se dokázalo chovat v tom kolektivu těch dětí, protože pokud se nebude schopné chovat v tom kolektivu přijatelným způsobem, tak ty děti ho pak mezi sebe nevezmou. A vlastně ta inkluze nebude fungovat, protože bude na okraji té třídy a nikde se nezačlení. A nikdy taky nezažije úspěch. To je také další věc, ale tam si myslím, že hodně záleží na tom, jak to pojme ten učitel. Protože i tyhle ty děti mohou v té škole zažít úspěch, mají-li k tomu příležitost. A tohle je velká zbraň v rukou těch kantorů, kdy oni můžou dát zažít ten úspěch tomu dítěti, pokud k tomu mají ten vztah. A myslím si, že na tomhle naráží většina těch integrací, že ne vždycky toto je splněno. Často mají ty učitelé pocit, že to dítě musí zvládnout za každou cenu vše to, co ostatní děti. Ale není tomu tak. Tyhle děti mají většinou individuální vzdělávací plán. To znamená, ty výstupy mají upravené a samozřejmě nemusí stíhat to, co mají ty ostatní spolužáci, což je problém zejména v těch vyšších ročnících. Ještě než se dostanu k vám, paní Melzerová, já jsem na vašich webových stránkách viděla právě video, kde jedna holčička, právě byl popsán jeden den holčičky s Downovým syndromem, kdy byla ve škole s asistentem a tam přesně krásně bylo ukázáno, že ona ten úspěch zažívala v tom, že jí ten učitel dával menší úkoly než těm ostatním. Například měli napsat 10 vět a ta holčička musela napsat třeba jenom 2 věty. Ona to zvládla a měla pocit toho úspěchu, ale jak jste přesně říkala, je to o tom daném učiteli. Je to přesně takhle. Stejně tak v matematice se dá začít lehčími příklady, které zrovna dostane to dítě s tím postižením, ať už se jedná o dítě s Downovým syndromem nebo jiné dítě. A ti ostatní děti se na tomhle procvičí a pak se může pokračovat těmi těžšími. To znamená, jako jde to vyvážit tak, aby ten úspěch zažilo i to dítě integrované a ostatní s tím neměli problém. Děkuju. A co vaše zkušenost, paní Melzerová? No, my jsme nastupovali, nebo dcera nastupovala do první třídy v roce 2005, když zrovna vyšla ta novela školského zákona, která to vůbec umožňovala. Takže ona byla jedna z úplně prvních dětí, které nastoupily do integrace. Byla integrovaná do třetí třídy v obrovské sídlištní škole a fungovalo to. Fungovalo to, ale tím, že to bylo v začátcích, tak vlastně ani učitelé, ani rodiče, ani asistenti ještě to neuměli. Dneska je to daleko dál, takže my jsme odcházeli z integrace na praktickou školu, která má úplně stejné osnovy, jenom je tam méně dětí ve třídě a jede se tím pomalejším tempem. A proč ztroskotala u nás integrace? Bylo to na psychice dcery, protože přesně jak říkala tady kolegyně, tak ona měla ten pocit, že ona je vždycky ta poslední, ta, na kterou se čeká, ta, která nestíhá to tempo. A protože přesně taky mám stižádostivou holčičku, tak ona prostě chtěla být i mezi těma prvníma. A dlouho vlastně trvalo, než se to dokázalo nastavit. A ve chvíli, kdy ona to psychicky už jako nezvládala, tohle ten tlak, tak jsme se rozhodli, že teda skončíme integraci a zkusíme tu praktickou školu. A tam najednou to dítě jako rozkvetlo. Takže teď to trošku zní, jako že propaguju praktické školy. Já jsem velký zastánce integrace do dneška. Je to určitě super směr, ale pro ní prostě ona byla ten případ, kdy to pro ní bylo daleko lepší být v té praktické škole. Takže tam najednou zažívala ten úspěch, byla vlastně jedna z toho davu, ničím se nevymykala, neměla tu asistentku, protože pro ní je i stresující to, že se vymyká z toho davu. Mm-hmm. Ona chce být prostě jedna z mnoha, pokud možno ta nejlepší, když se to podaří, ale hlavně nechce mít to VIP postavení v tom smyslu, že ona je ta, na kterou se bude čekat, které se upravují podmínky. Já vždycky dávám k lepšímu náš příběh z jedné dovolené, takový velikánský hotel s animačními programy. A Míša najednou říkala, já tady zůstanu, tady já nejsem postižená. A já jsem říká, jak to myslíš? A ona říká, no tady dělám všechno jako ostatní, tady se ničím neliším. A v tom je to kouzlo té inkluze, protože ten animátor tak, jak si musí poradit vlastně se všemi lidmi, se všemi národnostmi, ať mu rozumí, nerozumí, mluví, jakou chtějí řečí, tak oni si poradili i s ní. A ona tam zažívala ten pocit, že je jedna z těch ostatních. Mm-hmm. Ničím se nevymykala. Takže to je za mě úplně super zvládnutá inkluze a k těm hotelovým animátorům by se asi všichni učitelé měli učit chodit, jak to dělat.
nebo chodit učit, ne učit chodit, obráceně. Děkuji za vaše zkušenosti. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus a dneska si představujeme organizaci Downsyndrom.cz. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme společnost Downsyndrom.cz a povídám si s předsedkyní organizace Gabrielou Šalkovou a s její kolegyní Monikou Melzerovou. Dámy, vaše organizace toho dělá opravdu hodně. Poskytujete poradenství, právní podporu, ale také organizujete spoustu akcí, pobytů, výletů a tak dále. Jak je to s financema? Finance jsou problém. Tím, že jsme nezisková organizace, tak samozřejmě my žádné finance negenerujeme nic, co by nám přineslo ty peníze. Nic nevyrábíme, nic neprodáváme. Takže jsme absolutně závislí na tom, co dostaneme. Mm-hmm. Samozřejmě se snažíme žádat o granty, dotace. Těch nikdy není dost. A vlastně všechny ty peníze, které získáme, ať už grantů, dotací, či od běžných přispěvatelů, nebo od nějakých firem, tak vlastně všechny utratíme za činnost té organizace, to znamená za to, aby jsme dětem mohli uspořádat pobyty, setkání, nějaké sportovní aktivity, individuální vzdělávání a podobně. A vždycky je to problém sehnat. Já jsem koukala na Dedoles, ten má ponožkovou výzvu. Vlastně, že když si koupíte určité ponožky, tak vlastně část té částky jde na podporu lidí s Downovým syndromem. Je to ve spolupráci s vaší organizací, že? No, letos je to asi trošku komplikovanější, protože Dedoles má finanční problémy, takže v minulém roce to tak bylo. A v tom letošním, pokud mám dobré informace, tak to tak není, protože tím, že mají na sebe uvolenou tušenou cenou zprávu, tak nám nemůžou nic dát. Ale tu ponožkovou výzvu propagují. A to dělají každoročně k Světovému dní Downova syndromu, k 23. Ano, ten byl. Bude zítra. Pardon, ale tohle je přetáčené, takže bohužel nebylo by aktuální bavit se o tom vlastně, co plánujete zítra. Každopádně pojďme si povědět, co plánujete v roce 2023, co všechno máte před sebou. No teď úplně nejbližší akce je velká akce, kterou děláme ve spolupráci s Českou federací sportovců s Downovým syndromem. A bude to první halové mistrovství v atletice pro sportovce s Downovým syndromem. To je 25. března v sobotu. A pak vlastně nás čekají už jenom běžná setkání skupin. To jsou pro skupinky mládežníků nebo mládeže a dospělých, školní mládež, potom úplně malinký miminka a pak už nás čekají vlastně jenom letní pobyty. A tam nás čeká letos 5 týdnů pobytů. Pět. Začínáme vlastně úplně nejmenšíma rodičů s dětma. Tam to běží vlastně 4 týdny po těch věkových kategoriích a ten 5. týden, ten je mimo. A to je sportovní soustředění. A ty 4 týdny se konají na jednom místě? Ano. A kde? Ty 4 týdny jsou v Krkonoších ve Velké Úpě. A to hotelu Modřínka jezdíme už dlouhodobě a majitelé s námi spolupracují, poskytují nám úžasné zázemí. Takže tam vlastně děláme jak letní pobyty, tak my máme i zimní pobyty. Tam letošní zimní už samozřejmě máme za sebou, ale ten je taky na tom samém místě. A vlastně strávíme tam 4 týdny a ty pobyty jsou, jak už Monika říkala, po těch věkových kategoriích, na každém tom pobytu máme řádově 15 rodin. Protože ty pobyty neděláme jakoby letní tábory jenom pro ty děti či dospělé, ale máme to vždy s doprovodem. Takže jezdí buď ta osoba s Downovým syndromem s jedním doprovodem, ale často jezdí celá rodina. Co se na těch pobytech všechno děje?
Tak je to letos, jsou prázdniny, takže tam běží táborový program pro děti. Každý turnus má nějakou táborovou hru. Potom tam běží ty vzdělávací aktivity, protože je potřeba se domluvit s rodiči a naučit je, jak s těma dětma pracovat. Takže tam běží logopedie, výuka matematiky, kognitivních funkcí, sportovní aktivity. A do toho se snažíme dávat výtvarku. No. Pro ty nejmenší máme připravenou muzikoterapii, což je věc, která je velmi baví. Pro starší pak máme divadlo. Pro ty úplně nejstarší děláme takový ten nácvik pracovních činností. To znamená, oni pomáhají v kuchyni, roznáší jídlo. A snažíme se to šít každé té věkové skupině na míru. Takže právě proto je to rozdělené, aby jsme vždycky využili nejvíc ten potenciál té skupiny. Děkuju. O lidech s Downovým syndromem kolují také určité mýty. Jaké jsou nejčastější? Kromě toho, že děti s Downovým syndromem se rodí starším rodičům, což je prý taky mýtus. Ano, to určitě mýtus je, protože ty děti se rodí i mladým rodičům. Myslím, že toto vzniká právě proto, že ten povinný screening, ten screening, který doporučují gynekologové na odběr plodové vody od 35. roku té maminky. Takže často máme ty maminky mladší 30 let, prostě ty, které k tomu screeningu nedojdou a do té doby nic neukazovalo, že by tam měl být nějaký problém, takže lékař ten odběr plodové vody neindikuje. Ale z minulosti víme, že máme klidně i 19-leté maminky, takže není to úplně tak dáno. Asi v téhle té věkové kategorii je největší výskyt, ale těch dětí se rodí prostě napříč celým tím věkovým spektrem těch rodiček. Jaké další mýty jsou nejčastější? Pak je takový ten klasický mýtus, který se traduje asi těch 30-50 let, že jsou nevzdělavatelní. To už jsme se vlastně tady o tom bavili, že dneska běžně chodí do škol, naučí se číst, psát, počítat. Takže to je takový ten mýtus, který bychom měli tak jako škrtnout tou tlustou čárou, už ho nepřipouštět. Pak je častý mýtus, že jsou to takové věčné děti, což taky není pravda. Oni dospívají. Dospívají tak jako všichni ostatní, tělesně, bezesporu a duševně dospívají taky. Jenom tak, jak i mezi náma je ta velká škála lidí se základním vzděláním, s vysokoškolským vzděláním, tak mezi nima je prostě taky ta škála těch mentálních schopností úplně stejně rozvrstvená. Někdo je chytřejší, někdo je hloupější, jestli to takhle můžeme říct. Tak to je taky takový mýtus, jako že jsou nevzdělavatelní. Pravda je, že před těma 20-30 lety ještě mohli dostat takovou tu nálepku nevzdělavatelní a do školy vůbec nechodili. To už dneska naštěstí vůbec není možné. Já jsem tady před časem v neziskovkách měla organizaci, která poskytuje chráněné bydlení. A bavili jsme se také o tom, že rodiče, kteří vychovávají mentálně handicapované děti nebo dospělé, případně i lidi s Downovým syndromem, že mají problém naučit to dítě se osamostatnit. Jak se na to tváříte vy? Protože vy už 25 letou, vy ještě teda máte dost času na to se rozhodnout, jak to svoje dítě osamostatnit, ale jak se na to vytváříte? Určitě chráněné bydlení je super. Jenom je jich strašně málo. Pak je ještě další možnost, což je podporované bydlení. A tam je potřeba mít ten vlastní byt a asistenta, který bude pomáhat. A těch je taky strašně málo. Takže tam je spíš problém v tom, že nejsou ty lidi, kteří by se o ně starali. Mm-hmm. Protože ono je to strašně finančně náročné. Protože když si vezmete, že v tom bytě budou 2-3 lidi, kteří potřebují tu podporu, a k ním musí docházet ten asistent, tak ten plat toho asistenta se bude dělit mezi ty 3 lidi. Kdežto, když byly ty větší ústavy, tak ten jeden asistent tam obsáhnul třeba 10 těch lidí. Takže ono je to pořád je to o těch financích. Jako statut příspěvku na péči, který by tohle to měl vlastně jim pomoct zafinancovat, tak u těch, kteří budou potřebovat tu hodinu, 2 hodiny asistence 2x za týden, tak s odřenýma ušima na to dosáhnou, ale ten, kdo jí potřebuje víc těch hodin, tak prostě nemá šanci z čeho to zaplatit, pokud mu nepomůže rodina. A to zase přeneseme to břímě na tu rodinu. Takže my spíš jako z pozice rodiče řešíme,
jak to dítě finančně zabezpečit, aby jednou nezatěžovalo třeba finančně svoje sourozence. Protože si myslíme, že oni tady nejsou od toho, aby se jednou místo nás starali. Takže tohle je spíš kámen úrazu. Ale o samostatně děti je velká kapitola. A když o tom mluvíme s rodiči, tak dost často děti by se osamostatnily, ale ty rodiče s tím mají problém. Tak jako máme problém zdravé dítě pustit do života, tak s těmahle dětma ho máme ještě jako náročnější. Právě, oni na to narazili, že vlastně to není překážka toho člověka s tím handicapem, ale většinou je to překážka těch rodičů, kteří mají potřebu se o to dítě pořád starat, ale nedochází jim, že se nebudou moc starat věčně, že jednou přijde doba, kdy ten člověk tady zůstane sám a je potřeba ho naučit tomu osamostatnění. Věc je jiná, že jak jste říkala, ten příspěvek na péči, možná, že před 5 lety by stačil dneska tím, že není valorizován, tak a ty asistenční služby se stále, nebo ty ceny asistenčních služeb se stále navyšují, tak dosáhnout toho je velmi komplikované. Dámy, musíme končit. Já moc děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu Neziskovky. Budu vám držet palce, ať se vám daří doma, ale i s organizací a třeba se tady ještě někdy uvidíme. Děkujeme. Milí posluchači, to byl další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. A dneska jsme si povídali o společnosti Downsyndrom.cz a povídala jsem si s předsedkyní Gabrielou Šalkovou a s její kolegyní Monikou Melzerovou. Neziskovky.